jsem za to zkoušení rád, protože jsem byl neže nucen, ale překonat, že všechny ty strachy, které jsme měli v době karantén a nouzových stavů a tady těch věcí, takže to byl takový kontakt s realitou. A díky vstřícnosti lidí zdejších, to bylo bezbolestné a samozřejmě pro mě to zkoušení bylo silné v tom, že Karvinu světlo mám rád a měl jsem možnost vstoupit do toho zvláštního kraje. Protože první světlo, kterou jsem dělal v Uherském Hradišti, kde je také bezvadný kolektiv, ale tady ty přízračné příjezdy pod Ještěd, který se každé ráno tyčil nad divadlem, s tím, že jsme ty dané lokality ukazovali při zkoušení gestem ruky, to je teda tam, to je tedy tam, to je třeba tam, tomu dávali přidanou hodnotu, plus nějaký ten výlet, za který jsem nesmírně vděčný, do krajiny Karoliny světlé, s hledáním například kříže, na kterém se mohla statkářka chtít jako oběsit. Bylo zajímavé například v tom, že ten kříž už tam nebyl, protože ho někdo traktorem vytrhnul a odtáhl a zůstala tam jenom díra, teď je někde na něčí zahradě. Tak jsem vlastně rád, že jsme ten kříž uživili aspoň takovýmto způsobem v tom našem divadelním tvaru. Takže tak, já teda si myslím, že je moc zajímavé pracovat nad tématem, který je z konkrétní krajiny, s lidmi, kteří v té krajině žijí a mají k ní vztah. Taková ta zadřenost zdejších herců, která se nese asi s těmi větry, které vám tady vanou a dělají ty omítky takové jako omšelé podobně jako u dánského pobřeží, mě asi zůstanou navždy. Takže pro mě to bylo živé setkání s živou krajinou světle a věřím, že to v té inscenaci bude vidět. Je to tak, já nemám co dodat. Je to o nás, je to v nás, horí v nás. Přijďte.